Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přítat u novýho dílu ze hry PUBG a dneska tady jsme ve squadu, jsem tady společně se SB k 345 s králem a s ketan cz, takže moc krám vám děkuju, že jste tady. A já už to nebudu prodlužovat, pojďme dát mapu Erangel, protože minule jsme měli pouštní mapu a duo a dáme si třetí osobu, dáme si třetí osobu, na to jsem trošku víc zvyklejší a vám to ani tak nevadilo, jdeme do hry. Každopádně, tajto video jsem pojmenoval tak, jak jsem ho pojmenoval, z toho důvodu, že v popisku videa Uh, vám nechám odkaz na registraci k turnaji, který probíhá, a nebo který bude probíhat. Můžete se do 9. registrovat. Doufám teda, doufám teda, že to vydám včas. Uh, každopádně, je tam docela jedna špatná věc a já jsem na tom Instagramu uh, se na to ptal, jak to jde obejít a takhle. A vy jste mi právě psali docela dost dobrý nápady. Uh, jednak, můžete zkusit, protože uh, vy když se registrujete, tak tam musíte vybrat zemi, ze které pocházíte. No a on je docela problém, protože tam není Česko. Každopádně, vy můžete udělat to, moment, dáme tady ještě královi takhle follow. Nebo katanovi, dáme to katanovi. Uh, vy můžete udělat to, že buď to teda zkusíte nějak obejít, že zadáte nějakou jinou zemi, ale někdo mi tam psal, že oni nejsou úplně tak blbí, že na to jde přijít. A nebo můžete udělat to, že váš uh, kolega, který bydlí třeba v zahraničí, což se mi právě někdo takový ozval, za což strašně moc děkuju, tak vlastně ho přizvete, zadáte tu jeho zemi a potom Uh, vlastně už stačí, když máte jednoho, uh, který má na YouTube nebo na Twitchi má tisíc subscriberů uh, nebo tisíc odběratelů, protože vy jste mi právě psali, abych vám třeba, abych vám hypnul kanál, uh, že potřebujete prostě těch, mít těch tisíc fanoušků, abyste se tam mohli přihlásit a takhle, takže... Uh, neudělal jsem to, neudělal jsem to, nevím jestli za to chci úplně omlouvat, každopádně nechtěl jsem tady to dělat, jenom kvůli tady nějaký, uh, jako kvůli nějaký soutěži a takhle tady promovat někomu kanál, takže to jsem úplně dělat nechtěl. Ale bylo dobrý právě, že jste mi takhle i hned reagovali na tom Instagramu, jinak na Instagram jsem nedával žádný story o tom, že jdu právě natáčet, protože, protože lidi, jsem si promazal a doufám, že to oceníte, jsem si promazával přátelé. Kdo tam měl víc, jak myslím, 14 dní neaktivity, tak toho jsem právě odstranil, takže teď tam mám nějakých 80, nebo kolik tam bylo, 50, přes 50 volných míst, takže pokud jste to ale až semhle tady to video, tak si mě můžete přidat, můj nickname tady vidíte, tak si mě můžete přidat já hned jak vydám tady to video, tak budu ještě nějakou chvilku uh, aktivní, abych to hned těm prvním, abych to, uh, abych to odklepl, takže bysme byli přátelé a mohli jsme si právě v příštím dílu spolu zahrát. Takovýhle čistky budu dělat častěji a častěji, abych měl právě větší možnost se s váma potkat a zahrát si, takže nebojte se ničeho nic, pokud opět tu dvoustovku nestihnete. Tak a já bych řekl, že jsem do začátku řekl všechno a už bych se mohl soustředit tady na to hraní. PUBG jsem jsem docela rozjel uh, ve velkém stylu, ve velkým stylu, protože hodně uh, mých kamarádů to hraje, takže většinou hrajeme duo, squady a takhle, takže uh, myslím, že už jsem 33 level nebo nějak takhle. Není to úplně moc, jsem si toho vědom, ale úplně málo to taky není. Uh, co se týká plnění úkolů, tak já se na ně vůbec nesoustředím já se na ně absolutně vůbec nesoustředím, ale mám pocit, že už tu jedničku mám skoro hotovou a vy jste mi právě psali, abych to natáčel, ale lidi, já si fakt myslím, že ty úkoly jsou prostě nezáživný, že to je jako tref nikoho, prostě tady to zbraní, o, seber tady to brnění a takhle a takhle. Že si myslím, že ty úkoly jsou prostě k ničemu, takže já je natáčet nebudu, smíš mi přijde dobrý tady tu sérii právě věnovat takhle vám jakožto fanouškům, že se tady můžeme potkat, můžeme si tady spolu zahrát, takže to mi, to mi přijde fajn, to mi přijde fajn. Uh, uzina, Uzina, no nic, uh, nechám to ještě chvilku běžet, než se bude, za chvilku se bude blížit totiž klasický střih. Kdo sleduje tady tu sérii už nějakou delší dobu, tak ví, jak to chodí prostě ze začátku klasických střih. A naloutíme se, ale takhle ty začátky mohl by tady někdo být, ale jak jsem uh, nebo co jsem chtěl vlastně říct, tak jak to hraju častěji a častěji. Tak lidi, už jsem si uvědomil, a uvědomil jsem si to až teď, jak ta hra je strašně o strategii. Prostě nemůžete tady, protože uh, já mi o to někdo říkal, právě jeden z těch kamarádů, právě říkal, že tady ta hra je přesně o tom, kdo koho prvního uvidí, tak uh, o tom to přesně Vy totiž tady nemáte žádnou šanci. Téměř téměř žádnou šanci se prostě za ničím krejt, za ničím schovávat a takhle. Tady prostě, když někoho uvidíte, jak běží třeba přes pole, tak je prostě úplně bez šance. A to je třeba oproti Fortniteu trošku jiný, že jo, tam můžete běžet, tam můžeme, můžete, si postavit různé věci a tak dále a tak dále. Ale tady to tak nefunguje, takže musíte dost přemýšlet nad tím, kam se posunete už třeba v té finálnější fázi, třeba tady uh, vím ještě, že třeba ze začátku nikdo není, protože ta zóna je obrovská, Hračuje tady strašně moc, takže by vůbec nevadí si tady chodit, jako kdyby se nechumililo, ale ona ta zóna, jak se postupem času se víc a víc uh, prostě zužuje, tak si musíte dávat větší pozor na to, kam jdete. Tady ty dveře, jsou, tady nebyly dveře, dobře, už jsem se lekl, že to tady někdo vyloutil. Ale musíte si dávat prostě větší pozor, kam jdete, no, protože už se mi teď zrovna nedávno se mi stalo. Uh, měl jsem nějakých ze začátku, už jsem měl 14 kg a pořád zbývalo třeba nějakých 30 hráčů, hráli jsme dua. Takže úplně skvělá hra, ty říkal jsem si, že by bylo fajn to dotáhnout do konce. jenom uh, jenomže pak jsem si říkal, tam padl airdrop a říkám si, jo, půjdeme se schovat do toho baráku. Tak jsme k němu šli, on byl na takovém opuštěným, opuštěným poli a on už to tam někdo obsadil. A nebojte lidi, já ho vidím. Já ho vidím, já ho vidím. A on byl na takovém opuštěném poli prostě, no tak než jsme tam došli, tak oni vykoukli jenom z balkonu a sestříleli nás. Prostě my jsme neměli žádnou šanci, jak se bránit, protože tam prostě nic nebylo. Tam nebyl strom, tam nebylo nic, no takže... Docela, docela smůla, docela smůla a teď mě docela překvapuje. Uh, uh, tako... nech mi tam to skara. Tyjo, tak to jsem se už lekl. To jsem si už, to jsem se jako lekl. Kdo by mi to sebral? Králi? To je, to ne, to ne, to ne, to ne. Já jsem si ho zabil, já si ho vylutím. <laughs> ne, samozřejmě pokud budete něco potřebovat, nebojte se napsat tady do chatu. Uh, co se týká voice chatu, tak já nevím, já jsem na tom odpovídal. A ah, už to tam je, OK králi, tak já ti něco teda, já ti něco hodím, lidi, co mu mám dát? Ježíš já vůbec nevím, Dávám mu někdo něco, já mám totiž skará sniperku. Proč proti mě tak? To... <t> já nevím, no tak já ti dám tu sniperku, no. Tak si ji teda vem, no. Tak si ji teda vem. Jako hodně mě to mrzí, hodně mě to mrzí. Počkej, jestli si ji někdo vezme. Uh, důkaz je ten, to je napr tady u toho, že nahráváte, že prostě tady, tady máš zbraň, kámo. Jestli ji nechceš, počítám do tří vteřin. Dobře, dám ti pět vteřin. Jedna, Dva... do prčic. <laughs> okay, lidi, tak my se tady nalutíme a uvidíme se za chvilku. Ty lidi, hrajeme vůbec kvody, tyjo? Protože já už se teď druhýho zabil. A opravdu jsem ho zabil, neknoknul jsem ho. Což mě právě docela zaráží, ale tak uh, asi jo. Asi teda hrajem, protože jinak bychom tady nebyli ve čtyřech. Ještě k tomu turnaji, jak to funguje, pokud budete mít teda to štěstí, tak musíte, myslím, že musíte uh, zahrát nějaký her. To teď vůbec nevím. <laughs> vůbec nevím, co mě být uh, v tom četu, ale ok. Musíte zahrát nějakých pár her za kamerou, a podle toho, uh, jak ty hry zahrajete, tak podle toho se pak když tak umístíte prčic, to jsem nechtěl. Omlouvám se. Podle toho se pak umístíte v tom ranku a podle toho budete když tak přizvaný. Takže jenom abych to tak takhle dokončil. Dejte mi vědět na komentáře, jestli jste to zkusili se tam přihlásit a takhle, protože mi to přijde dost zajímavý. A kdyby to i nevyšlo, tak stejně si myslím, že to je super věc, že to je super věc. Protože já si myslím, že pokud to vyjde tak dobře, že to bude dobře sledovaný ten turnaj a všechno, tak se to bude jenom šířit. A takových turnajů už nebudou, nebude jeden, ale bude jich samozřejmě více ale hlavně tenhle turnaj je od PUBG Mobile přímo, je to na jejich oficiálních stránkách, ale k tomu se samozřejmě i přidají pak potom další, uh, další společnosti, které to budou dělat a takhle, takže je to jenom dobře, že se takhle děje, protože ty mobilní hry opravdu tu kvalitu už podle mě na to mají, takže si takovouhle pozornost zaslouží, takže to je, si myslím, že je dobrá informace. Tak, trošku jsme se projeli. A zastavili jsme tady vězení A já si musím přiznat, já to tady úplně nemám rád, i když tohle nebylo špatný. Ale přesně uh, tohle jsem chtěl hned říct a oni mi se takhle nádherně naběhli. Protože tady to je strašně v údolí. A to nemám rád, jo, protože všichni mají na váma high ground a vy vlastně nevíte, odkud kdo střílí. To ne, absolutně nemám rád. Fakt to nesnáším. Fakt to nesnáším, ale dobrý dva kily, dobrý dva kily. Jinak uh, pro, ti, pro ty pozornější z vás, asi jste si všimli, že mám dvě M16, jo, jsem trouba. Prostě chtěl jsem si sebrat rychle věci a omylem jsem prohodil mý Oscara za M16. Takže mám uh, dvě Mky a nejsem z toho moc šťastný. No, Takže doufám, že tady najdu něco lepšího a doufám hlavně, že mě tady někdo nesundá. Ale ještě bych se chtěl vrátit tomu... Teď jsem nad tím začal trošku přemýšlet. Jak jsem sundal ty dva nahoře, tak by mě zajímalo, protože oni stáli vedle sebe, což teda působí jako, že jsou tým. Jenomže já jsem ho neknoknul, já jsem ho hned zabil, takže oni byli proti sobě. To bylo docela hustý, Jestli on si šel pro kill a místo toho jsem ho zabil já a šel mu takhle hezky dozad. Nevím, no docela zvláštní. Oh oh ow, oh, oh, oh. Tak teď už se mi to vymstilo. Teď už se mi to vymstilo, ale zase lidi, já, pojď prosím, kdo mě bude zachránit? Kdo bude ten hrdina? Prosím, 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 pomožte mi. Pomožte mi, snad je tady nikdo nenecháte. Ne, tady už běží, tady už běží, děkuju, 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 prosím, prosím, prosím. Yes. Katane, já věděl, že si tě mám vzít do týmu, ale král hned v zápětí. Moc krát děkuju, moc krát děkuju. chtělo by je to sundat, kde pak máme ta? ten je 50 metrů, ten ještě lutí, teda nejspíš. O, oh, ty máš, o, oh, ty máš kara. Králi, ty se máš. Nedával jsem ti předtím tu M14? Podle mě, jo, tyjo. To jsem si měl nechat. O, oh, děkuju, ale mám, mám, mám. Ale nevadí, bude se mi, mně se bude určitě hodit. Mně se bude určitě hodit. Ale jak to tam vypadá, teda tam nahoře? Jo, vypadá to tam pořád stejně, pořád jsou tam. Ok. Dobře, dobře, dobře. Oni podle mě už půjdou... Jo, tamhle. Já jsem to chtěl říct, že podle mě oni už budou koukat vody nut, než od té hory, protože tam teď všichni ví, že tam jsou. Ale to já můžu dělat taky. To já můžu dělat taky a taky, že to dělat budu. Dobře, katan. Dobře, dobře, dobře. Furt jsme je tak jako odstřelovali a já už jsem to pak já už jsem pak na to neměl nervy a museli jsme to... Musíme to jít dokropit. Kde pak je? Dobře, dobře. Byli tady dva, kámo. Byli tady dva. Sundal si je oba dva. Počkej, tady jeden. Dobrý, dobrý. Sundal oba a teď někde zprava, mi to ukazovalo. Nebo z druhé strany. Počkej, každopádně, abych si tady chtěl prohodit, měli něco normálního. Jo, měli toho mískara. Já si ho vezmu. Pánvičku si vezmu. Nádhera. A vezmu si víc nábojů, protože mám dvě stejné zbraně na stejnou munici. Takže to si vezmu a nějaký lékárničky, mě by se hodily. O, trojková vesta, ale už spolky použitá. Tady u toho si vždycky nejsem jistý, jestli si ji mám vzít. Ale já tu svý mám taky použitou, tak to vezmu. Tak to vezmu, proč ne? Ty a má tady nějakou season jacket. Mm, ten asi má, asi má royal pass, asi má royal pass. Ale konečně jsme na tom místě, na kterým jsem chtěl být předtím já. Co tady mám? Tady mám red dot. A na druhý tady to nechci. A na druhý mám trojkový scope. Trojkový scope mi vyhovuje, ale nejlepší podle mě je šestkový. Osmička to už je moc. Českovi mi vyhovuje fakt hodně. Ok, uh, jsme v zóně. Tady kousíček, takže to je v klidu. Místečko taky není úplně k zahození. Já bych řekl, že zatím je to dobrý. So far, so good. 21. A počkej, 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 nám se jeden odpojil. Teď na to úplně koukám. To snad ne. Tyjo, tak nám to takhle ještě stěžujou. Ale, uh, sakra. No, tak jsme ve třech, no. Tak jsme ve třech, nebudeme tady brečet. Zkusíme se s tím nějak poprat, no. Ou, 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 odkud? Lidi absolutně... Ne, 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 králi, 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 bacha. To není dobrý, to není dobrý lidi. To není dobrý. Je, už ho vidím, už ho vidím. Děj, rychle oživně. Nádhera. Do Sedmý místo, sedmý místo. Tak lidi, už mi přijde vhodný se trošku ozvat, i když teď budu mega tryhardi. Každopádně do teď jste viděli určitě nějaký se uh, sestřih, jenom tady ty hry nějak ze začátku. Ona z mé strany nebyla ani tak zajímavá, jak si můžete podívat jeden kill. Byla opravdu hodně o taktice, ale mega, mega těžký. Mega těžký, teď ty jo, tryhardím jako nikdy. Tamhle, Dobře Kaja, dobře lidi, <laughs> já jsem tady, já jsem pořád tady, ale doprčit, Kaja, byl na... Kaja byla noknutá, ale ještě nám ho označila a Kaja je mrtvá, lidi, dva, pořád tady je někde pět lidí, pořád tady je někde pět lidí. Já půjdu trošku tady a tím ztratím high ground. Do prčic. Ne, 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 proč jsi tam lezl? Kámo, takhle tě nezachráním. No. Že teď mi chcete říct, že to je na mě, jo. Oni tam mezi sebou podle mě ještě fajtěj. L Lidi, já se omlouvám za ten tryhard a za nekomentování tady té hry. Ale já jsem to chtěl strašně vyhrát. já jsem to chtěl mega vyhrát, já jsem to chtěl strašně moc vyhrát. A stalo se tak, a stalo se tak, yes. Yes, yes, yes. No tak vokecával jsem to v té první hře, ale tady support na 100, survive na 100, to nejdůležitější, že ho mám. Ach jo, těch kilů tam moc byl. každopádně vin tam je. Lidi, já doufám, že si tady ten díl užili. I když ten druhý byl trošku jaký rozpolcený, ale jak říkám, prostě já se víc a víc musím soustředit tady u toho a je to těžší a těžší komentovat, takže za to se když tak omlouvám, doufám, že to chápete, ale pro dnešek je to všechno, já vám strašně moc děkuji za země, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak dejte like, budu za to mega moc rád a my se uvidíme u příštího dílu s PUBG, takže zatím, ahoj.